dneska jsem se sešel s představiteli našich, jestli se to tak dá říct, našich vítězných fotbalistů, abych jim oficiálně poblahopřál k postupu do první ligy. Všichni si uvědomujeme, že se jim podařila skutečně veliká věc. Vrátili první ligu do Hradce Králové a hlavně věřím, že se s nimi potkáme při uvádění stadionu do provozu jako s hráči prvoligovými. Zhodnocení sezóny pro nás nezačala úplně ideálně. První půlka sezóny měli jsme tam velký výkyvy, nedávali jsme moc gólů a to nás trápilo, že díky tomu jsme nedokázali vyhrávat, ale v druhé půlce sezóny se to rozjelo, dávali jsme strašně moc gólů. Oproti těm minulým letům jsme dali snad dvojnásobek gólů a to byl i ten důvod, proč jsme dokázali vyhrávat a zvládat všechny ty zápasy a myslím si, že s přehledem si dojít pro ten postup.